Ну, то начни. Tak jo, Ríšo, tak se asi uvidíme dole. Tamhle na tu loučku se snažíme dostat. Ale jo, možná jo. Uvidíme, když tak přistaneme někde předtím.
luxusní výška. Jo, na silnice, u silnice je vedení, tam to nemám vůbec v plánu poslat a vůbec to vypadá v pohodě. Nějaký jetel tam je, no a ať se pokusím to nepošlopat, přistát třeba na tu cestu, která je vyjetá uprostřed, to by mělo být v pohodě. Stolujeme se na přistání. Tady bude trochu turbulence za těma stromama, ale zatím to vypadá v pohodě, takže si myslím, že to bude v klidu. Myslím, že to tady vyklesáme. Ono to tady možná trošku nosí u toho lesa, na kraji lesa. Druhý má fakt rozlámaný, takže to musí být úplně tip-top. No, rozlámaný, prostě od puchýř. Tak, teď už to půjde rychle asi. Dáme podvozek. Aha, super. No a takhle to chodí, Lucko.